redaktoři média. Nám se nedaří ve sněmovně otevřít debatu o současné situaci v Evropské unii. A to je přitom v situaci, která je poměrně velmi dynamická, protože právě dnes se v Evropské unii střetávají ekonomické zájmy, zájmy mezi jednotlivými národními státy, dokonce dochází i ke kolizím a konfliktům mezi evropskými institucemi a členskými zeměmi. Právě proto je možná politováníhodné, že si možná vzpomenete, že premiér vlády nedávno odmítl podat zprávu ve sněmovně o jednání Evropské rady. Tak jsme se rozhodli, že to uděláme jinak. A já bych vás rád pozval, my máme v sobotu jednání ústředního výboru. Po jeho skončení v 15 hodin v prostorách kongresového centra jsme se rozhodli navázat na naši programovou konferenci z Olomouce a pokračovat debatě, kterou bychom rádi vedli více než jenom debatu sociálně demokratickou, ale spíš debatu veřejnou. Proto jsme na ní pozvali také odborníky, kteří nejsou sociálními demokraty. V této chvíli mohu říci, že pozvání potvrdil například profesor Jacques Krupnik, který přijede z Paříže na sobotu. Bude se účastnit té debaty také profesor Václav Bělohradský, také ředitel Ústavu mezinárodních vztahů Petr Brulák a bývalý evropský komisař Vladimír Špidla. Takže chceme takto se pustit do tématu, které je pro nás klíčové, protože sociální demokracie je tradičně strana, která má na svém kontě to, že přivedla zemi do Evropské unie a vystupuje jako strana proevropská. Nicméně si uvědomujeme, že Evropská unie dnes stojí na určité křižovatce a my budeme chtít mluvit o tom, jakou Evropskou unii bychom do budoucna chtěli, aby to bylo skutečně zvládnutí například dopadů krize hospodářské a finanční a zároveň, abychom vytvářeli Evropu, která bude mít něco společného se zájmy lidí, s každodenními potřebami lidí a která se nebude těm lidem odcizovat. Takže pokus definovat tuto Evropu, jakou chceme do budoucna prosazovat, to bude možná jeden z těch témat, kterým bychom se chtěli věnovat. Já vás srdečně zvu a přál bych si, aby to byl ten příspěvek do veřejné debaty o Evropské unii, který dnes ve sněmovně nejsme schopni zorganizovat a uspořádat, protože ta sněmovna to bohužel neumožňuje. Vláda se s námi baví a vládní koalice se s námi baví pouze o tom, co zrovna se jí zamlouvá. Ale tohle je debata klíčová a pro budoucnost České republiky je zřejmě stěžejní. A my rozhodně uděláme všechno pro to, abychom ji v naší zemi otevřeli.